Dobrý den, vážení příznivci ZVKedu. Od mikrofonu vás zdraví Zbyněk Mrkus a já vám nyní v tomto videu ukážu, jak používat převodník PDF konvertor. Převodník pro převod PDF vytištěného z KEDu zpět do DVG. Je potřeba si je jenom stáhnout z našich webových stránek www.zvsoft.cz. Zde klikněme na záložku Download, ZVKed, opět ZVKed. Je potřeba vyplnit formulář, kde napíšete kontaktní údaje na vás, dát stáhnout ZVKed a automaticky vás to pustí na další stránku, kde je možno stáhnout samotný ZVKed 2017 Service Pack 1, nejaktuálnější verzi, anebo převodník PDF konverter. Takže dáváme uložit, doporučuji uložit do konkrétní složky, ať víte, kde to máte. Ono se nám to stáhne zabalené, je potřeba to extrahovat, rozbalit a poté už jenom stačí spustit samotný ZVKed 2017 a zadat příkaz upload, načíst aplikaci. Já používám anglickou verzi, pokud používáte českou verzi, před daný příkaz dejte podtržítko a napište upload. Enter. A nebo záložka nástroje, načíst aplikaci. Zde při startu přidat, zvolit danou aplikaci a buď 64 nebo 32 bitovou, vybrat a otevřít. OK. Znovu mačkáme OK. Musíme zavřít a otevřít ZVKed znovu, aby se nám projevilo načtení aplikace. Po spuštění ZVKedu vidíme, že aplikace byly úspěšně načteny. PDF konvertor pro převod PDF a aplikace DGN Pure je pro čištění DVG vytvořeného z DGN. Máme dostupné příkazy PDF to DVG, případně DXF. Mačkám Enter. Vyberu daný výkres, který chci převést. Dávám otevřít. A nyní se mě to ptá, abych zadal číslo stránky, kterou chci převést v tom PDF. Já chci převést všechny, takže doporučuji dávat nulu. Oni se převedou všechny. A nyní se nás to ptá, jestli chceme vložit převedený výkres do tohoto konkrétního výkresu otevřeného. Takže mačkám Enter a jenom určit vkládací bod. Ono se to vloží jako blok, je potřeba to rozložit a nyní s tím můžete normálně pracovat. To je všechno pro dnešní den. Já vám děkuji za pozornost a přeji hezký zbytek dne. Nashledanou.